Vážený pane myslivecký hospodáři, na dnešní naháňce bylo uloveno 5 divočáků, 3 kusy dančí zvěře, 3 kusy muflonní zvěře, 2 kusy srnčí a 2 zajíci. Dnešním nejúspěšnějším lovcem dnešní naháňky byl pan inženýr Josef Větrovský. A proto bych vás chtěl požádat, abyste ho vyhlásil králem dnešní naháňky. Děkuji. Já bych poprosil pana Větrovského, aby předstoupil před ulovenou zvěř. Přátelé, tak jak bývá zvykem, tak na každém lovu, když lovec zvěř uloví, je mu předán úlomek a tím, že pan Větrovský ulovil těch kusů dnes nejvíce, tak ho tímto prohlašuji za krále dnešní naháňky a prosím ho, aby poklekl na pravé koleno, dal poslední hryz. Pane inženýre, dovolte mi, abych vám jménem mysliveckého spolku pogratuloval k dnešním dobrým hranám, kde jste předvedl váš a prohlašuji lovu zdar. Tak a jak taky bývá zvykem, tak pokud je někdo král, tak je potřeba, aby dostal něco taky na hlavu. Já bych poprosil pana předsedu, aby korunoval dnešního krále. Povstaň. Gratulujeme panu Větrovskému a jak bývá zvykem v mysliveckých tradicích, je potřeba to samozřejmě zapít, ťuknout si na lovu zdar a oslovovat do půlnoci pana Větrovského pane králi. Gratulujeme. Já bych chtěl poděkovat hlavně holcům, že na mě nahnali tolik té zvěře. Myslím, že jsem střelil tady ty 4 divočáky, 1 kus srnčí a 1 kus dančí. Moje družino, lovu zdar! Já teďka předám tady slovo našemu předsedovi, který vám krátce řekne něco ohledně dnešního večera a pak si zase vezmu mikrofon zpátky na chviličku. Přátelé, zahájení proběhlo a je mou ctí a mou povinností vás jménem mysliveckého spolku Obrok, profesora Julia Komárka, přivítat na naší dnešní poslední leči. Dalo nám to dost práce, to všechno nachystat, aby to všechno klaplo. Věříme, že to dobře dopadne, věříme, že všichni mají zakoupené topolenky, kdo ne, má smůlu, poněvadž už jsou pryč. Ale neváhejte, komu zbyly nějaké peníze, bude ještě dražba, takže určitě má možnost si odníst domů kus zvěře. Děkuji našim členům ze spolku za přípravu, za práci a všem vám přeju dobrou zábavu a předávám slovo našemu mysliveckému hospodáři Radku Černému. Rád bych tady přivítal kapelu Holokrci, který nám přijeli, dá se říct, ze všech částí kouta České republiky. Zvede nám ruku Marian Kadlec, kapelník, který ho dobře znáte. Bohužel smutná událost. Dneska ráno mi přišla zpráva, pan Kadlec přišel ohlas, nemůže zpívat, jenom tak trochu šeptá, ale nicméně zastoupí ho můj bývalý spolužák, řezník a uzenář Marcel Sejkora, zpěv a pan Milan Pitkin. Takže tímto vás tady, pánové, vítám. Jsem rád, že jste přijali naše pozvání a že jste se dostavili. Všichni už asi víte, co jste vyhráli, pokud ne, po levé straně tady u mě už je seznamce a někdy kolem 11:30
ten, kdo postoupil do losování, tak se bude losovat o tyto všechny ceny. Dá se říct o tu zvěř, myslivecký spolek profesora Julia Komárka veškeré úrovky daruje do tomboly a plus je tam ještě pár hodnotných cen na to slosování, jako je vysavač, mikrovlnná trouba, remoska a tak dále. Zpěvák, kytarista, výborný klub. K lidem, kteří dnes budou zde přijímáni za lovce černé zvěře. Prosím o fanfáru. Jmenuji vám Ondřeje Svobodu, lovce svého prvního divočáka a žádám, abyste ho pasoval na lovce černé zvěře. Děkuji. Já vám taky děkuji. Prosím pana Svobodu, aby předstoupil před divočáka. Vážený pane Svobodo, dnes na tomto místě dojde k slavnostnímu pasování na lovce černé zvěře. Já poprosím trubače, aby zatroubil divočáka. Prosím, poklekněte na pravé koleno. První úder vedu jménem Českomoravské myslivecké jednoty a jménem mysliveckého spolku Obrok profesora Julia Komárka, který má tu čest vás dnes pasovat na lovce černé zvěře. Druhý úder vedu jménem myslivců, kteří jsou již v řadách lovců této černé zvěře. A třetí úder vedu jménem všech přítomných, kteří se dnes zúčastnili vašeho pasování. Přeji vám hodně úspěchů, hodně štěstí v lovu nejenom černé zvěře a zároveň vám dávám na paměť, abyste
pečoval o zvěř tak, jak se má a zachoval svoji přízeň i k přírodě a měl na vědomí, že lov je to poslední, co myslivec dělá. Vážený pane Svobodo, vemte číši, dovolte, abych si s vámi slavnostně připil a tímto vás přijal na lovce černé zvěře. Lovu zdar! Předám pasovací list, který si určitě budete mít kam pověsit, abyste to měl jako připomínku na to, že se stal lovcem černé zvěře. Ještě jednou vám přeji lovu zdar. Vážený pane pasující, žádám vás, abyste pasoval pana Petra Krause na lovce zvěře černé. Děkuji vám. Prosím, předstupte. Vážený pane Kraus, dovolte mi, aby jsem vás dnes pasoval na lovce černé zvěře a přijal vás tak do řad myslivců, kteří tuto zvěř již mají ulovenou. Prosím, poklekněte na pravé koleno. První úder vedu jménem Českomoravské myslivecké jednoty a jménem spolku Obrok profesora Julia Komárka, který vás dnes tímto pasuje na lovce černé zvěře. Druhý úder vedu jménem myslivců, kteří už tuto, ne že povinnost, lovit černou zvěř máme všichni povinnost, ale mají toto už za sebou a já vás tímto přijímám do řad lovců černé zvěře. A třetí úder vedu, abyste měl na paměti, že je třeba se o zvěř dobře starat, v době strádání přikrmovat a jak jsem říkal, ten lov by měl být pro myslivce to poslední. Vážený pane Krausi, dovolte, aby jsem vás tímto přípitkem přivítal v řadách lovců černé zvěře. Ať se vám daří a přeji vám upřímné lovu zdar. Prosím. Protože jste byl pasován na lovce černé zvěře, vám předávám pasovací list, který doufáme si budete mít kam pověsit jako vzpomínku na dnešní večer. Ještě jednou přeji lovu zdar. Lovu zdar. Já moc děkuji za pasovací list a hlavně děkuji za vlídný přijetí ve vašem mysliveckém spolku. Děkuji kamarádovi Mirkovi, že mě k myslivosti dostal a budu se těšit na další shledání s vámi. My si ještě dáme lovu zdar. Uděláme dražbu divočáka. Já bych vás poprosil o pozornost a o to, abyste si toho divočáka domů odnesli. Tady se hlásí pan Igor. Prosím vás, bude to pítkovská dražba nebo diželná?
Bude to obrovská dražba, obrovská dražba. A jdeme na to, přátelé. Divočák obrovský, i obrovský. Jde do dražby. Vyvolávací cena divočáka je 500 korun. 5500. 5500. Přátelé, já už bych to, ale ještě samozřejmě to neodbouchnu. 6000 korun, přátelé. Ještě, že se mi to neupadla ta palička. 6000 korun. A jdeme na to. 6000 korun poprvé. 7000. 7000. Pan v krásné bílé košili pasující s krásnou dámou, přísedící, pravděpodobně manželka. Pane, a jdeme na to. 7000 poprvé, 7000 po druhé, 7000 po třetí, 7000 vydraženo. Pan Kraus vydražil divočáka, pojďte ke mně. Já vám gratuluji. A máme tady kořaličku a tlačenku domácí v zapékací keramické míse. Lístek 74. 74. A zase vyhráváš, jo. Lístek souhlasí, gratuluji. Ne, vy mě nebudete věřit. Já jsem se vrečil. Pojďte se. Odenka vyhrává lístek číslo 1. A má na začátku 7 a na konci má 6. Tak je to 76. Vyhrává hlavní cenu dnešního večera. Tak madam, prosím vás, přestupte a my vám dáme halali. Lístek souhlasí, výherkyně hlavní ceny dnešního večera, Martinka. Žlutý růži, nech se jsou,